Již v 10. minutě zápasu Opavy s Jabloncem unikl domácí rozhon a brankáři Jánošovi nezbylo nic jiného než faulovat. Samozřejmě následovalo vyloučení. Opava v početní převaze útočila, avšak v 58. minutě přišla akce, po které zachránila domácí tyč. Střelcem byl Navrátil. Pokračující tlak opavských přece jen přinesl ovoce a v 71. minutě zajistil domácím 3 body pohotový rozhon. Opava Jablonec tedy 1-0.